Ahoj, zdravím vás u dalšího vlogu z výšky, tady s touto blondětou cácorou. Tak, máme se pořádně repelent. Některý koně se bojí lopuchů. Můj kůň se jich teda fakt nebojí. No, takání za vesnicí u kraje ideálka. My už jsme takhle vyzbrojení. Teď jdeme k lesu, kde na ní pak nasednu, protože nerada jezdím po silnici, sice tady jako nic moc nejezdí, ale prostě to nemám ráda, no. Tak, poslední sváča. Chvilku budu nasedat. Ještě si kousek vyjdu, protože minulá, když jsem tady nasedla, tak jsem měla asi tak minutu a byla tam kláda přes cestu. A doufám, že už tam není. Já jsem zvědavá, co dneska natočíme, protože nějak jsem to GoPro nechce propojovat. A ze začátku jsem ho neměla utažený, takže se mi sklápil. No, takže něco tam doufám bude. Pokud tam nic nebylo, tak asi video žádný nevyšlo, no. No, musím říct, že jsem pěkně naštvaná, protože tahle cesta byla tak pěkná a teď je to tu. Tady se normálně dalo kilometr klesat. Já nevím, jestli asi je to po těch deštích, ale tady je takových šutrů, tady se dneska vůbec nedá běžet nikde. Takže úžasný. Úžasný, no. Ach jo. Tyjo, co se tady s tou cestou stalo? Ach jo. To bude teda neakční video, protože tahleta cesta byla jako nejdelší a nejlepší z téhletý trasy, jo. Tak už není, no.
si aspoň trošku zaklusali. Prostě to bylo spíš takový z kopce, ale lepší než nic. Třeba jsme to zvládli. No jo, šikovná si. Tak aspoň víme, že tato cesta je obráceně furt v pohodě. No, pěkný. Pěkný čas. Ale to už je skoro půl hodiny, jenom jdeme pěšky, takže to už se nedá nic dělat. Tady se taky, nedá moc běhat, takže tak. Si rychlejku. Tamhle je ten posed. Tak asi jdeme dobře. Já vím. Ještě to začíná srat to výškat. Chvilku dojedeme k silnici, po který musím kousíček jít. Asi se sednu. Tak zase nasednu. Měli jsme jít okolo takových skál a zpátky domů. Uvidíme. Co tam, kde bude ještě za nástrahy. Myslím si, že tam pak cesta u těch skal bude pěkně zarostlá, takže tam nejspíš taky slezu, protože je to tam takový z kopce. Bože, těch šutrů dneska, to je fakt něco. Ještě, že máme ty botičky, protože bez nich bychom byli úplně ztracený. To zvědavá, co z tohohle vlogu bude. Možná z toho bude jenom nadávání na šutry. Ale musím říct, že ten kůň je zatím extrémně hodný. Jako cítím. Je už je taková lehce nasrana, ale zatím si nestěžovala na hlas, že by jako řechtala, že ty vole, kde se jdeme, já chci domů. Tady jsou nějaký koně, já jsem tady sama už 2 hodiny. Hrůzo. Tak co? Pojď. Ještě se jako nenasvačila. Ty bys tady svačila klidně několik hodin. Pojď. Jdeme. No jo, ježiš, to je práce. Práce, to je hodně. My jdeme sem dolů. Ale musíme jít tady po silnici. Tady jsou prostě skály. Tak půjdeme tamhle. Takže tak. No tak tato cesta je taky jako dobrý fail. Celkově tahle výška je spíš fail. Protože fakt, ty vole, hrůza. Já myslela, že tady byly skály. A jo, ještě GoPro už se mi vybilo, takže pochybuju, že bude ještě nějaká akce vůbec. Pokud budu, tak ji zřejmě mít natočenou nebudu. Hrozí, no. Já vím. Jsou to faily, no. Jako, kde jsou ty skály?
tady byly, ne? Do prdele. Já jsem tu. Byla jenom jednou. Asi je to prostě zarostlý. Myslím, že za chvilku budu se moc slíst, protože tam bude džungle jak svině. A ještě to bude z kopce. Takže tuhletu cestu taky můžu jako zatratit s tím, že je na hovno. Jasný, no, to vidíš šutry, větve, který ty budeš žrát. Tak tohle jsou ty skály, teda, jako oni tam jsou. Já myslím, že jsou jinde, tam byla totiž taky cedule. Ale nejsou moc vidět. Teďko. Je to zarostlý. Takže podzim, zima je lepší se mít očividně. Ne. Teď musím zápasit s tímto velice nenažraným koníkem, protože on, když má volnou otěž, tak si myslí, že to je asi svačina. Super. Teď si nejsem jistá, jestli to dobře. Ale snad jo. Snad jo. Směr je správnej. No, miluju, že tady nejde internet, ale mám pocit, že jde mi špatně. Hezký. No tak třeba aspoň najdem nějakou novou. Takže si myslím, že jsem měla odbočit tam do té džungle. No, musím uznat, že jsme se ztratili. Ale zatím to furt vypadá jako cesta. Tak jako uvidíme, kde nás to vykopne. Doufám, že se nebude muset vracet. Ten kůň mě dneska bude mít plný zuby. Dneska je pátek a minimálně do konce týdne už má volno, protože zítra budeme dělat kopítka. Takže neboj. Ale jako zajímavě jsme se tu ztratili. No teda já vím, kde jsem. Tamhle ty chatky, to víme, ale pak jsem zvědavá, kam dojdeme. Tak už víme, konečně tuto cestu znám a protože to bude dost kopce, tak už půjdu pěšky a uvidíme, jestli budu ještě nasedat. Možná jo, možná ne, uvidíme. No, přemýšlím, jestli mám prudit ještě s tím rybníkem. Možná jo. Když už jsme tady. Ono asi nevadilo, že jsme šli tím lesem, protože po louce bychom nemohli, když je posekaná. A tak se ještě asi koukneme na ten rybník. Teď mě pošlo do prdele, že tam nejde a já zase pojedem domů. No. Jakoby... To je jenom jako trošku. No. Bohužel pro nás by to chtěl ten vles trochu větší. A mě už s ní dneska nechce zápasit, protože vím, že tam nechce. Že se tam se mnou bude otáčet. Ale jako, když to bylo méně vody, jak to šlo, no. Takže už jdeme domů. A už na ní nebudu nasedat, už se mi nechce. Jsem třeba natáčela a zjistila jsem, že nenatáčím, takže tenhle ten vlog je prostě dobře. Ani držet to neumím. To je prostě vlog failů. Vlog failů. Teďko jdeme přes jednu vesnici. Modlíme se, aby se tam Roza nevyspala. Pak jdeme okolo nás, kde bude naštvaná, že nejde domů, protože musí jít nahoru s těma věcma. A takže ještě se dvakrát modlit u nás ve vesnici, aby se tam nevyfentovala. A jich to tam nemusela chodit sbírat, protože už jsem úplně vyřízená. Ale jako samý faily, ale počasí krásný, příroda krásná. Ale ty šutry. Jo, tak tady to víme, ale prostě šutry. Fakt. Takže máme ty botičky. No to víš, jo, tady. Všude se dá, ne, pojď prosím tě. Všude se dá něco sežrat, já vím.
Jdeme ve vesnici. Tak se musíme chovat slušně. Rozo, žádný sraní. Dostaneš kyblíček za chvilku. Jak jsem říkala, že už nebudu nalejzat, tak jsem očividně nalezla. Tady budu chtít klusat, ale bohužel GoPro už je kaput, takže vám to nenatočím. Jsem zvědavá, jestli mě doveze až k autu. Asi bude nadávat, ale snad jo. Vidíme, jak moc tam budou ty krabičky. Právě jsme překonali zradu, tamhle bydlíme a my jsme nešli domů. To je hrůza, já vím. Ale ty to zvládneš. Musíme dovízt k autu aspoň. Děkuju. Juhu. Jupí. Ona dneska ani jednou nezarechtala. To se divím. To se divím, že nebyl žádný protest dneska. Paráda. Ale